Pane trenére, jak byste hodnotil utkání proti Baníku Sokolov? Zajímavý utkání, svěžný utkání, kreativní utkání, dali jsme hezký góly, vytvořili jsme si šance. Dneska tady bylo spousta opravdu hezkých akcí. Samozřejmě zase jsme se nevyvarili určitých problémů, ale z mého pohledu to utkání prostě bylo vydařený, přestože bylo minus 6 nebo 8 a tak nikomu se nic nestalo. Takže myslím, že slušný. Co říkáte na hat-trick Ibrahima Keity? Tak naposled dal hat-trick prostě Andera, teďka dal hat-trick Ibrahim Keita, tak to je hezký, no. Co se týče přípravy na příští týden, co chystáte s manšaftem? Máme zítra volno, v pondělí 2 tréninky, v úterý hrajeme s Duklou. To je zatím takový ten ve středu 2x trénink. Dobře, děkuju vám.